And I heard, as it were, the noise of thunder. One of the four beasts saying, come and see. And I saw, and behold, spaghetti. Dámy a pánové, juggler Tomáš Zahradník nám představil svoji show s takzvaným J-slidingem, jestli to říkáme správně. A Michal Hlačka, rovněž juggler, nám možná tyto zajímavé paličky, které jsou vlastně novinkou, asi představí. Mimochodem, díky, byla to pecka. Děkujeme, vy jste si vymysleli úplně novou jugglerskou disciplínu. Jo, přesně tak konkrétně, abych jako si nějak kort zásluhy na tom jako nebral, to hlavně Tomášova zásluha. Mě to potom ukázal, ale mě to strašně nadchlo, protože taky žongluju. A tak jsem se tomu přidal, k tomu projektu. A ta unikátnost, nebo ta novinka je tady v tom malém čuplíku. Je to J-bullet a díky tomu, že teď se ten J-bullet dá vystřelit, tak se ta hůlka dostane do prostřed provázku. A do této chvíle, nebo teda rok zpátky, tak existovalo nějaké množství triků. A teďka těch triků existuje třeba dvojnásobek, protože ta hůlka má najednou úplně jiné možnosti. S tou hůlkou se dá úplně jinak hrát. Jak často se vám stane, že se do toho zamotáte? Často, velmi. Fakt? Mě by spíš zajímala funkce toho J-bulletu, který je na konci. Znamená to to, že v nějaké chvíli vůbec tyčku nedržíš? A naopak si to chytíš právě za ten J-bullet a můžeš s tím dělat jiné věci? Přesně tak, tam jde o ten pohyb, o ten výstřel toho protizávaží, který chytám většinou do druhé ruky, nebo se tam dělají právě zase různé smyčky. Uh-huh. To diabolo má inačí plochy pro to, aby se s tím dalo žonglovat a vytvářet nové triky. Jak často jste na základní škole hráli takový to s těma gumičkama? Předávání. No, mě do toho nutila ségra, jsem to nesnášel, teda bych se přiznal. Ale jo, hráli jsme to, no. Ale to je trošku... Dobrý základ pro tohle třeba. To určitě, minimálně, jak se do toho nezamotat. Kluci, děkujeme, my bychom si to také rádi zkusili, ale to s tím nemáš po 7 hodině. Raní 7.00 je teď, tak krásné vstávání, milí televizní diváci, a pojďte si poslechnout, jak dneska bude.